Tak přátelé, energie s námi. Vrátili jsme se z procházky a vyplatilo se scházet ten spodní zamrzlý šlicanec, protože v tuhle chvíli je střecha, dalo by se říct, 97% čistá. Takže paráda, ta už tedy, ona může nejvíc jet 6 kW, takže 6 kW teď určitě jede. A tadyhle se podíváme, tady máme tak z poloviny tu střechu schozenou. Rozpojil jsem tu, co jsem přidal tu střechu, tyhle dvě byly dohromady, tak to jsem odpojil, aby nám neponižovala voltáž. A podíváme se, kolik to teďko bude dělat a jak to výkonně nabíjí do těch baterek, jo? Takže podíváme se, přátelé, kolik nám to tam valí z poloviny. 3,9 ampér a je to tady, já to zhasnu, hop, zhasnu, byste viděli, a je to teďko 617, 620 watů, takže 500, 600 watů, to je slušné, jo, takže je to paráda, protože a baterie je 49,6, takže se teď nažďamkává baterie a OBD jí krásně hlídá, jo? Takže vidíte, 600 W není to moc, ale když to poběží 4 hodiny, tak máte pěkných 2,5 kW. Zase ze sluníčka. Tak jo, přátelé, podíváme se teda, když už vás mám na drátě, tak se podíváme na tu hlavní střechu, na ten střídač, kolik on nám teďko v tuhle chvíli dává. Ale hlavní střecha se nám očistila moc hezky a tohle ještě doopadá a je to parádní. Tak zaměř se. Jo, to už jsou jenom takový šlicanečky, růžky, ale oni ty růžky jsou někdy potvory a ponižují to hodně, ale tuhle tu střechu máme předimenzovanou. Vidíte, jak je důležitý mít pořád tu střechu jako vejš. Tady už nám to zbytečně překáží. Já teď budu muset to tam nahrnout, prohrnout. Tadyhle vám ukážu, jak jsem vlastně odpojil tuhle tu střechu, co je nad Outlanderem, protože ta by nám hrozně moc ponižovala. Ta je celá zaházená, naházeli jsme na ní sníh, takže to by nám hrozně moc ponižovala ten výkon. Tady se to pěkně utrhlo, chtělo by to ještě tahle ten cvál, kdyby se celý trhnul, ale tahle střecha má zase, že ten vítr se dostane pod tu střechu a tím pádem ji ochlazuje. A nad barákem je většinou teplej, tak tam to si jde jakoby líp rychlejc, jo. Další věc je, nemůže to úplně dobře sjet, protože tady, když jsou ty panely, mají škvíry takhle. Takhle by to sjelo dobře, kdyby to bylo na stojato, ale o 90. Takže to takhle, tak vidíte, že přes ty hrany hrozně blbě tomu sněhu se přejíždí. Tak to prostě je, všechno má něco. No a já už vám jdu tedy ukázat, přátelé, jak to vypadá na tom sčítači. Ale troufám si opravdu tvrdit, že tam bude těch 6 kW, co jsme si slíbili. A to je pěkný, protože teď by tam fakt bylo tak možná třeba 200 W. Takže z těch rohů by to něco dávalo a podíváme se. A jak jsme na tom, přátelé? Ano, ano. 6 kW. Krása. Voltáž je tam kolik? 670 voltů a 6 kW tam pěkně pálí. Takže boileríček a ladrouter nám hlásí krásně. Ano, ano. Máme přetoky. Jo? Tak vidíte. Ať se vám dáří, přátelé. A tvořte. Like, odběr. A je to naše. A hlavně zdraví. Ahoj.